V centrální konzole se nachází kapacitní dotyková obrazovka multimediálního systému Air Link 2. V závislosti na verzi vozu se může v interiéru nacházet 8,7 palcový displej orientovaný na výšku nebo 7 palcový displej orientovaný na šířku. Pomocí těchto displejů se ovládat všechny multimediální funkce, systém Multisense a přizpůsobovat některá nastavení vozidla. Systém Multisense dává řidiči možnost volit mezi čtyřmi přednastavenými jízdními režimy: komfort, Neutral, Eco a Sport. A také režim Perso, který je plně přizpůsobitelný. Všechny informace o nastavení a používání multimediálního systému AirLink 2, v systému Multisense a nastavení vozidla jsou k dispozici ve specializovaných modulech pro systém R-Link 2. Některé verze vozu Renault Talisman nabízejí zvukový systém Bose složený z 12 reproduktorů a digitálního zesilovače, který všem cestujícím zaruší akustickou kvalitu se živému koncertu. V úložném prostoru středové konzoly se nachází dvě zásuvky USB, slot pro kartu SD, 12 voltová zásuvka a zásuvka typu Jack. Vzadu se na spodní části středové konzoly nachází dvě nabíjecí zásuvky USB, zásuvka typu Jack a 12 voltová zásuvka.